Takže čau, a dneska si uděláme takovou krátkou historickou lekci, kterou spojím i s omluvou. Protože, jak asi víte, v roce 1989 po celém světě se začaly bortit ty socialistické nebo komunistické, jakkoliv to chcete nazývat, režimy. A o to též se pokusili lidi v Číně, kde teďka shodou okolností žiju. Jenže na rozdíl od Evropy v Číně se to nepodařilo a po několika, asi po měsíci protestů, tak v noci 3. června roku 1989 zasáhla čínská armáda proti především studentům, ale i vlastně milionu dalších lidí, kteří protestovali na čínském náměstí Tiananmen, česky na náměstí nebeského klidu. A tyhle ty protesty vlastně pomocí armády brutálně potlačily a zahynuly přitom spousty lidí, nevíme přesná čísla. No a v současné Číně, která je stále ještě totalitární země, tak to funguje tak, že o problémech se prostě nemluví. Ne, že by se ospravedlňovali, nebo ne, že by se přiznávali chyby, ale o problémech se prostě nemluví. No a teďka se nám blíží 30. výročí masakru na Tiananmen. A už to začalo, prostě čínská vláda teď bude blokovat internet. Už přestala fungovat Wikipedie, začíná být nemožné dostat se na internet. Samozřejmě mám nějaké vychytávky, nějaké aplikace, které mi pomáhají cenzuru obcházet, ale až se bude blížit 3. červen, tak zkrátka internet bude úplně out. Takže v tuhle chvíli já můžu dál nahrávat, ale nebudu schopný dostat na YouTube jakýkoliv materiál. Takže tenhle kanál si teď bude muset dát krátkou, nucenou asi 2-týdenní pauzu. To jsou ty výhody života v totalitní zemi. No, na druhou stranu to ani zas tak nevadí, protože stejně jsem plánoval po maturitách, že si trošku oddechnu a aspoň načerpám nové síly. A vy teďka ty 2 týdny, kdy tady nebudou žádná videa, tak můžete přemýšlet o tom, jaký je komunismus svinstvo.